Minecraft, ale voda je láva. Konečně na pevnině. Dobře, mým cílem je v téhle hře najít diamant. Temple, dobře. Jdeme se tam zkusit dostat. Wow, ne. Hořím. Já nechci hořet. Krávy, jídlo. Natěžíme si teď nějaký bloky. Tak to by mohlo stačit a jdeme na to. Tak to by šlo. Jo. Co tady? Diamanty!